A u příležitosti 110. výroční trati Martinice roky nad jezerou a také na závěr vánočních krbů v Jilemnici se konal velký ohňostroj. S nevkusným komentářem člověka, který na náměstí neměl snad ani co dělat. Vše jen kazil a měl zůstat úplně někde jinde. Kde asi? No a už bych to hodnotil 20 000 prdeli. Máňa, Jirenko, Máňa se tak bála, že mě usnulo na rameni a když říkám, už, ne, už nejsou rány, prej, to jsem se krátce prospala.
Ty to je prostě tisícový skvělý!